Tak vás zdravím zase u nového videa. Tentokrát to bude po dlouhé době vůbec tedy, co jsem dělala videa, téma literární. A sice se budeme bavit o české literatuře v období romantismu nebo v tom období první poloviny 19. století až zhruba 50. leta 19. století. Přičemž situace u nás se samozřejmě vyvíjela poměrně jinak než ve světě. Proč tomu tak bylo? Trošku u nás vždycky ten vývoj byl samozřejmě o něco pomalejší a hlavně teprve na přelomu 18. a 19. století, koncem 18. století a začátkem 19. u nás začalo probíhat takzvané národní obrození. To znamená, že do té doby jsme byli opravdu takový jako malý nenápadný národ, ne že bychom teď nebyli, ale zejména tedy náš jazyk se vůbec nedal srovnat třeba s němčinou nebo jinými jazyky, které nás obklopovaly a které právě u nás byly normálně používány. Takže obrozenci, takzvaní tedy ta generace, která se snažila o změnu, tak usilovali o to, aby se čeština vyrovnala němčině, aby to byl jazyk právě krásné literatury, vědy, aby zkrátka ve všem dokázala němčinu nahradit, takže se třeba vymýšlela nová slova, začalo se psát česky, začalo se hrát české divadlo, to všechno už jistě velmi dobře víte. Takovými známými obrazenci byli třeba Josef Dobrovský, Josef Jungmann, určitě si vybavíte spoustu dalších jmen, nebo taky tu slavnou aférku, možná slabé slovo, ohledně takzvaných rukopisů, rukopis Králové dvorský a Zelenohorský, které byly podvrhy, ale měly nějak zbudit právě to národní sebevědomí a vědomí nebo domněnku, že máme taky bohatou historii a že v naší historii byly nějací hrdinové a tak dále. Takže to všechno proběhlo a vlastně tak nějak se ustálilo během té první poloviny 19. století, takže obrozenci dosáhli, čeho chtěli. Čeština už byla na mnohem vyšší úrovni, začalo se psát česky právě i v rámci krásné literatury. No a do toho ve světě začal se rozvíjet směr jménem romantismus, kde samozřejmě by toho bylo spousta co říct, nicméně u nás se prolínal ještě s dalším směrem a k tomu se dostaneme za chviličku. Takže ta situace byla taková, že v podstatě někdy se dokonce říká, že máme jediného takového čistokrevného 100% romantika v české literatuře a tím je samozřejmě nikdo jiný než Karel Hynek Mácha. Není to možná tak úplně pravda, našli by se další třeba méně významní autoři, kteří byli inspirováni velmi romantismem. Potom je spousta autorů, u kterých se romantismus prolínal s jiným směrem nebo s jiným způsobem tvorby, ale opravdu u Karla Hynka Máchy je to takové hodně výrazné a právě proto se o něm tak moc učíme a tak moc je propagovaný v české literatuře a kultuře, že byl v podstatě v tomhle zlomový, že do té doby literatura neměla funkci estetickou, což pro nás dneska je úplně samozřejmé, ale tehdy důležitá funkce literatury byla právě ta pozvednout nějaké národní vlastenecké cítění nebo třeba i informovat, ale taky hodně vychovávat k takové uvědomělosti, často právě související třeba s vlasteneckými povinnostmi nebo nějakými rodinnými hodnotami. Takže ta výchovná a vzdělávací funkce literatury byla daleko výraznější ještě v podstatě celé 19. století než funkce estetická. To znamená, až v podstatě v české literatuře, dá se říct, na přelomu 19. a 20. století teprve došlo k tomu, že estetická funkce celkově převládla. To znamená, co to vůbec je estetická funkce, to, že literatura má člověka pobavit, má s ní mít nějaký požitek, má se dotknout určitým způsobem krásy a tak podobně, takže ne se jen nechat nějak vychovat nebo vzdělat. Nicméně tohle v sobě už Karel Hynek Mácha nesl, tedy ve svém díle, a zároveň taky ho považujeme třeba za zakladatele moderní poezie ve smyslu i jazykovém, že přišel s úplně jinými verši, než bylo zvykem, s velkou zvukomalebností jazyka, s bohatou metaforikou, to do té doby u nás vůbec neexistovalo, takže opravdu ve své době nebyl úplně přijatý právě tím, že byl tak jiný než všichni ostatní jeho souputníci v té době. Co se týká tedy Máchy, tak to je autor, který zemřel velmi mladý, v nějakých 26 letech a i samotný jeho životní osud a zájmy, řekla bych, a rodinný život byly takové klasicky romantické, takže on velmi rád chodil, měl velmi rád přírodu, hlavně takovou tu divokou, zase nějaká ta jezera a noc, což se projevuje právě třeba v Máji nebo v dalších jeho dílech. Měl rád historii, hrady, zejména takové ty zříceniny typu Bezděz, třeba si každý určitě spojí s Máchou, Máchovo jezero, že Litoměřice, tedy tam působil.
No a potom taky měl takový specifický vztah se svou dívkou, kterou si měl brát, ale bohužel té svatby už se právě nedožil. A dochovaly se totiž jeho milostné deníky, které si vedl ohledně tohoto jejich vztahu a jsou takové velmi tedy pikantní a divoké, jsou dohledatelné, nebo ještě nedávno byly, teď jsem to poslední době nekontrolovala, jsou vygooglitelné, takže koho to zajímá, tak si může přečíst nějaké drby z Máchova deníku. Byl tedy psaný v šifrách, ale ty byly rozluštěny. No a mimo to tedy, samozřejmě co se týká jeho díla beletristického, tak samozřejmě si každý asi vybaví jako první Máj, což je básnická skladba, poměrně rozsáhlá, liricko-epická, to znamená, je tam i nějaký příběh, všichni si určitě vybavíme Viléma a Jarmilu, loupežnické prostředí, nešťastnou lásku, kdy Vilém zabije Jarmily na milence, až potom zjistí, že je to jeho otec a Jarmila se tedy zabije, Vilém jde do vězení. A vlastně možná tady ten milostný příběh je známější než to, že velká část té básně se tak odehrává právě v tom vězení v předvečer popravy a ten lirický subjekt tam nějakým způsobem reflektuje tedy otázky života a smrti a co přijde potom a v podstatě i ten vztah třeba k zemi, také k vlasti, k lásce. A je to takové tedy poměrně, bych řekla, i filozofické, nejde tam jenom o ten děj nebo o tu lásku. Takže to by bylo Máj, to určitě všichni už jste mnohokrát četli, nebo myslím ne samotný Máj, ale ten příběh a spoustu dalších informací kolem. Jinak samozřejmě Mácha psal také prózu, napsal třeba Večer na bezdězu, napsal známou povídku Márinka nebo spoustu dalších, napsal Pouť krkonožskou, Cigány, spoustu dalšího bychom mohli jmenovat, nicméně Máj je samozřejmě úplně stěžejní tedy pro českou poezii. No a kdo tvořil jako jeho současník kolem té právě poloviny 19. století, tak to byli autoři, u kterých už romantismus byl o něco slabší, romantické prvky bychom tam našli, ale zároveň se u nich projevoval směr, který ne vždycky bývá třeba zmiňovaný ve středoškolských učebnicích, ale chtěla bych, abyste ho znali. A je to směr zvaný Biedermeier, zní to tak německy, takže tomu tak je. A vlastně úplně původně je Biedermeier označení pro interiéry, pro nějaký druh nábytku. Takže to s ním docela souvisí, protože Biedermeier je právě úplný protipol romantismu. Je to směr takový velmi usedlý, decentní. Knihy psané ve stylu Biedermeieru mají právě velice důležitou tu výchovnou a vzdělávací funkci. Mají čtenáře nějak poučit, dovést k tomu, aby byl vlastenec, aby byl čestný občan, aby měl ty správné morální hodnoty a takový jako uspořádaný život, rodinný, takže hrdinové Biedermeieru jsou většinou takový velmi jako usedlí, vlastenci, nadšení pro ty svoje nejbližší, laskaví lidé, řekněme, rozumní, takže úplný protipol romantického hrdiny. No a prostředí, kde se taková povídka nebo román odehrává, tak zase je úplně opačné. Je to buď nějaký právě interiér, chaloupka nebo nic takového, anebo maximálně nějaká velmi malebná krajinka někde na venkově, takže taková idylečka, takže je to opravdu něco úplně jiného než romantismus. Nicméně, u koho se právě tyto dva směry prolínaly, tak můžeme zmínit třeba Josefa Kajetána Tyla, ačkoliv ten tedy, pokud bychom si měli vybrat, tak rozhodně u něho převažoval Biedermeier nad romantismem. To byl velmi známý dramatik, velmi se věnoval divadlu a určitě si vybavíte třeba jeho hru Strakonický dudák a další, které často měly až takové pohádkové prvky, říkalo se jim báchorky, takže tam byly nějaké nadpřirozené bytosti nebo nějaké kouzlo se tam událo, někdy se v těch hrách třeba zpívalo a zase tam byl velmi silný, důležitý motiv vlastenectví a tady těchto hodnot. Tak to Josef Kajetán Tyl, ten dokonce byl velmi teda ve sporu s Máchou, že opravdu jako se vlastně vysmíval tomu, jak on má toho rozervaného hrdinu a co jako na tom má být, takže úplný protipol. Potom bychom si mohli vzpomenout třeba na Boženu Němcovou, která zase, když si třeba vybavíme babičku, tak si představíme právě ten venkov, ten poklidný život, křesťanské hodnoty, to určitě ano, ale třeba konkrétně v babičce už vidíme potom i vliv romantismu, například v té linii, kde je bláznivá Viktorka, jestli si vybavujete, tak vlastně ta prožije velmi nešťastnou lásku, takovou hodně dynamickou, pak se z toho zblázní, dokonce končí tragicky vlastně. Takže to jsou romantické prvky u Boženy Němcové a dále napsala spoustu třeba povídek, Divá bára je velmi známá nebo další, takže to si taky pamatujte. No a potom dalším takovým autorem,
pohybujícím se na pomezí těchto dvou směrů, je velmi známý Karl Jaromír Erben. Ten se věnoval, podobně jako třeba bratři Grimmové, v Německu sběratelské činnosti. To znamená, že ho velmi inspirovala, zajímala lidová slovesnost, taková ta jako moudrost a různé příběhy a pověsti a pohádky, co si předávaly generace před ním, a často to byly právě takové jako taky obrázky z venkova, řekněme, nebo ty příběhy, co ti obyčejní lidé si předávali, takže od něho známe některé třeba sbírky pohádek a pověstí, ale zejména se asi proslavil svou sbírkou balad, která se jmenuje Kytice. O Kytici bychom se mohli bavit velmi podrobně a já jsem vlastně dělala i takový maličký její rozbor v jiném videu, tak když si vzpomenu, tak vám na něj pošlu odkaz nebo dám pod video. No a potom ještě, abychom si doplnili tady z té pětice, jestli dobře počítám, tak nám zbývá Karel Havlíček Borovský. A to byl autor, který bych řekla, že se ještě tak trošičku vymykal i těm ostatním. Nedá se říct ani asi, že byl představitel typický romantismu ani Biedermajeru. Byl taková svérázná osobnost literárně i politicky, občansky, protože byl právě velmi občansky angažovaný a vystupoval proti tehdejšímu režimu, takzvanému bachovskému absolutismu, byli jsme pod Rakouskem Uherskem. No a tím, že proti tomu vystupoval, byl to teda vlastní novinář, takže docela takhle měl slovo v tisku, tak byl nakonec dokonce vyhnán do exilu, do Brixenu v Tyrolsku, takže byl takhle ve vyhnanství. No a napsal mimo jiné třeba tam právě dlouhou básnickou skladbu Tyrolské elegie. Elegie víme, že je žalospěv, takže to je báseň, kde popisuje právě to, jak si pro něho přišla policie, vyhnala ho tam, jak se mu tam žije, jak je z toho vlastně nešťastný, protože musí být povinně mimo vlast. Dále napsal třeba takovou alegorickou báseň Král Lávra. Alegorická znamená, že má nějaký podtext, nějaké podobenství, nebo má určitý přesah s vyšším poselstvím. Král Lávra. Nebo třeba jsou velice známé jeho epigramy, co jsou takové kratičké, útočné, většinou dost ironicky, pichlavě, vtipně psané básničky, které zase míří na společnost, na politiku, na církev a tak dále. Takže to bylo opravdu velmi stručné, já nechci, aby to video bylo příliš dlouhé, jenom jsem tady vyjmenovala, kterých autorů se co týká, a budu ráda, když se o tom dozvíte víc sami. A to je prozatím tedy všechno. Těším se příště.